No, původně jsem chtěl teda na lůku, jako, že pojedu. Ale jelikož vyfukuje jako blázen, nebo ne jako blázen, ale fučí, tak bych byl strašně vyfukaný, tak skončím v lese. Skončím v lese a to nejspíš buď tady v tom, anebo přímo tady v tom. Pevně držte palce a od prvního nálezu, rozumného teda. No, a co to tu máme? To je jako srdíčko to vypadá. Normálně srdíčko. A jak z bronzu. Kurňa. To je nádhera. Kdo ví, k čemu to patřilo. No, tak uvidíme. Takže zajímavé místo. Jdeme dál. Kolečko. Kolečko. Ještě nevíme, co je to za kolečko, ale pravidelné a lehké. Takže to vidím tak protektorátní koruna. Takže pokračujeme. No, dneska mám srdíčkový den, druhé srdíčko. Jdu tady do toho lesa, jdu to projít a druhé srdíčko dneska. Tak uvidíme, třeba tady v tomto ještě něco padne. Pak půjdu tady má přes tu lůku a půjdu tady zase do toho lesa a uvidíme, co tam. No, takže je to tu odemčené na poklady, tak uvidíme. Je to tu odemčené, někdo to tu odemkl, spíš teda přeštípl, no. Takže zámeček to byl. Začíná to vyfukovat, rychlo do lesa. No, dívejte se, krabička krásná. A něco tam hrká. No, tak si to otevřem. Tak. Takže tady mám už autko. A dnešní hledání už se teda u mě chýlí ke konci. Dojdu těch 10 metrů, vypnu to. Ještě naděje neumírá, ale už asi nic nenajdu tady u auta. No a hledačka byla dobrá. Dobrá byla, přestože nálezy byly standardní. Je to srdcová záležitost, to je jasné. Dvě srdíčka jsem našel, takže to je srdcovka. No a co dál? No, dál nějakou mincičku, ale nic zajímavého. Zapalovač a spousty různého jiného bordela přes nábojnice a standardní odpad. Takže tímto závěrem do stromu dnešní video končím.